Takže ahoj, já vás vítám u dalšího rozhovoru od kluků z dílny. Tentokrát tady máme speciální díl, kde se budeme bavit o Barumček Release Lean. A teď jim řekni, co jdem dělat. Tento příběh se začíná psát vlastně paradoxně mojí účastí na Radomský rally, kdy vlastně na první RZ jsem odstoupil. Rozhovory speciál viděl Láďa Vyhoral s manželkou, říkal, že se jim ten speciál hrozně líbil a že mě hrozně litujou a že by vlastně chtěl mi dát takovou záplatu jako na duši, že bychom se domluvili, že bychom spolu vodili rally Kramolín, že mi nabít místo spolu jste v jeho Audině. My jsme s manželkou po 12 letech, co jsme spolu, měli zaplacenou první dovolenou a byli jsme v tu dobu fakt v Itálii na Tumově. Takže prostě bohužel to nevyšlo a zhruba 5 týdnů před Barum Rally jsem takhle v neděli večer doma seděl pod přístřežkem, popíjel jsem kafe a zvoní mi telefon, tam se objevilo jméno Láďa Vyhoral a říká mi, ale když nevyšel Kramolín, svezli bychom se spolu Barumku. Tak mě tady padla brada na zem a říkám, Láďo, co ti na to mám říct, taková šance se prostě nedá odříct, to prostě já jako amatér bych se na takovouhle akci, jako je prostě Barum Rally, nikdy nedostal, takže všema 10 prostě říkám, že jo, to prostě musíme. V úterý jsme jeli natankovat, zbalil jsem nějaký stan, musel jsem si vyndat sedačku ze svého závodňáka a vyrazil jsem směr Zlín. Ve středu ráno, ty, co jeli Evropu, dávali příspěvky na sociální sítě, jak naposledy před Barumkou běhají. Tak my, co jedeme legendy, jsme si ve středu ráno dali naposledy mekáč a mohl jsem teda dorazit konečně do Zlína k Vyhoralům. S manželkou, s Evou a s Láďou jsme vyrazili na administrativní přejímku. Pak jsme teda přehodili sedačku a jeli jsme Audinu projet. To auto je neskutečné. Je to opravdu bestie na kolech. To prostě jinak se to prostě nedá popsat. Já jsem ročník, který vyrůstal na Ačkách, vyrůstal na VRCčkách a na hitkárech, potom na Super 16kách, takže Bčka jsem nezažil. Když to řeknu blbě, znám to z vyprávění a z videí. Ale tady ta možnost to vyzkoušet na vlastní kůži, to ve středu byl prostě mazec. Ve středu jsme poseděli u Vyhoralu na terase, úžasný, prostě lidi, pohodový, milý, přátelský, všechno prostě super. Ještě s mechanikem od Minaříku jsme tam prostě seděli. No a ve čtvrtek ráno jsme zrovna na stejné terase dali ranní kafe. Eva nám poradila, co je jakoby s najížděním a vyrazili jsme prostě najíždět. Pravá 6 odboj, hlavní cesta. A 50. Jak to jde, Láďo? No, jak tak nějak všeli, jak, no, jo, jak vždycky, no, najíždění pro mě je otrava. Ale tak jako pro tebe to udělám. Děkuju ti. Tady třeba je zajímavý, že prostě přijedete do cíle RZ-ty a vedle vás stojí prostě Vašek Pech s najížďákem, s Petrem Uhlem. Tady už můžete vidět vlastně i děti. Děti už vlastně na RZ-tách při najíždění stojí a chtějí prostě podpisovky. Tady je třeba skok na trojáku. Takže jako atmosféra prostě ve Zlíně byla úžasná. Tady zase v cíli Kateřinic máme krám, kde Broňa Tatýrek, který vlastně jel taky s legendama Saudi Quattro, tak jeho manželka tam má krám, tak tam jsme se zastavili s Láďou na takovou snídaní oběd a obdarovala nás zmrzlinama, takže prostě to je to velká čest toho cirkusu v dobrém slova smyslu Barumček Rally Zlín prostě bejt a je to obrovská čest. Tady prostě v noci jsme si prošli autobusák ještě před nočním najížděním, protože teda tam jako na každém coulu byl cítit prostě biznis, kdy prostě na prvním místě byly VIP zóny a v taký druhý odstrčen řadě prostě byly normální jakoby lidi. Tady vlastně v noci jsme najížděli městskou RZ-tu, to vlastně my jsme měli čas 0:34 jakoby v pátek ráno. Ta městská RZ-ta vlastně je uzavřená kompletně i v noci při tom najíždění.
V pátek ráno v 8.19 jsme měli čas technické přejímky, kam jsme teda s Láďou vyrazili. My jako legendy technická přejímka absolutně prostě bez problému. Tady je prostě vidět, fanoušci si chodili pro podpisovky, dcera si tady udělala výdejní místo, výdejní okýnko na podpisovky. Atmosféra prostě ve Zlíně byla úžasná, lidi byli úžasní a tady už jedeme na slavnostní start. Je to opravdu je to zážitek, je to prostě něco neskutečného. A když všichni závodníci prostě popisujou, že ta Barunka je prostě něčím výjimečná, tak je to opravdu tou atmosférou. S tím mechanikem od Mynaříku ve středu jsme se prostě bavili a potom i v pátek jsme si to řekli ještě jednou. Vlastně ten slavnostní start vám, když to zažijete, nevím, jestli někomu jinému, já to zažil poprvé v životě a jsem amatér, profesionální nikdy nebudu. A opravdu vám to nažene až slzy do očí, jako člověk je opravdu až jakoby z toho dojatej. Je to něco neskutečného, lidi se s váma chtějí fotit, chtějí podpisovky. Samozřejmě Láďu, tam všichni znají, Láďa milej, hodnej, příjemný, prostě člověk, takže fandí Láďovi. Dokonce jsem se tam setkal s lidma, kteří prostě už řekli, že mě znají ze sociálních sítí, takže z toho jsem byl překvapený, takže fandili mě. A samozřejmě auto jako takový prostě přiláká spoustu fanoušků. To máme číslo 45, L45, takže to jsou tady další účastníci Star Daily Legend. Ladislavy Oral, Petr Kopsa, Audi Quattro A2. Takhle vypadá ten slavnostní start z pohledu diváka, z pohledu posádky. Je to něco výjimečného. Bylo šílený horko, naštěstí pořadatel tam připravil takovouhle prostě nerezovou vanu s vodou, kde se teda nechalo jakoby osvěžit, což bylo teda super. Tady už vyrážíme na start městský speciálky. To ještě se nevědělo, co prostě mě čeká, jak to auto fakt je brutální. My jsme odstartovali, od startu tam jsou prostě nějaký metry a projíždí se kruháč v protisměru. 1, 2, to auto zabere, 3 a zabere. Mně se normálně slil obraz dohromady a znamená se mi zvedal žaludek. Normálně to byly chvíle, že jsem se říkal Láďovi, musím říct zastav, protože tohle nedopadne dobře. Až první brzdy před tím kruháčem, vlastně ten pohyb dopředu, tak vlastně se mi vrátil pohled na ten rozpis a začal jsem číst normálně jakoby dál. A zbytek vlastně, ty 3 kola už jsme si jenom užívali, tý nádherný atmosféry prostě na tom městském okruhu. Tady už je prostě cíl, kde vlastně tím, že ještě Urban odstoupil, Spišáci tam upravovali nějakou spadlou hadici na benzín, tuším, tak vlastně tam jezdil Béreš, nějaká domácí posádka se Žigulíkem a my s Audinou, takže opravdu tím, že tady ty 2, na který ty lidi hodně přišli a hodně jim fandili, tak prostě v úvozovkách ten cirkus v dobrým slova smyslu jsme si prostě slízli my, takže tam jako atmosféra byla prostě nádherná. Po absolvování teda městské RZ-ty jsme využili veřejný sprch ve Zlíně, kde vlastně díky Varum Rally byly otevřeny asi až do půlnoci. A po cestě zpátky jsme si dali výbornou pizzu, mají na autě Vosíme, takže kdyby náhodou jste byli ve Zlíně u 21, tak rozhodně zajděte tam na pizzu, stojí to za to. Ještě před spánkem, tak jsme si šli tady užít ještě jako diváci městskou speciálku. Koukli jsme se na průjezd Vencipecha hlavně. A potom teda upřímně mě zajímal Hejbun Pedem, takže jsem pak se šel dívat i na Hejbna Pedna. Tím, že my jsme jeli legendy, tak vlastně auto nemuselo být přes noc v servisu, nemuselo být v auto v uzavřeném parkovišti a tím, že Láďa od servisu bydlel kousek, tak si auto vzal prostě domů, že ho ještě se radši zkontroluje po té městský RZ-tě. Tady už vyrážíme ráno na start další RZ-ty, pro nás RZ-ta číslo 2 Slušovice, což byl povolokruh. Prostě třeba pro mě byl neskutečný zážitek, že tady prostě takhle jsme mohli stát s mladým Bérešem, bavili jsme se jako sobě rovný. I tady prostě na takovýhle startu RZ-ty a přijdou lidi a fotí se s ním, fotí se s náma, podpisy chtějí, tak to prostě bylo něco úžasného.
Tady už se blíží start slušovický RZ-ty. A tady prostě už máme tu naší pohromu. Ve Slušovicích asi troufnu si říct v největší divácký aréně na Barunce. Prostě se nám zlomil tlumič a museli jsme tam odstoupit. Všechno je to podtržené tím, že vlastně rodina, která tam byla se mnou a Láďovo rodina, tak vlastně tady na tom prostě místě byli. Takže my odstoupíme na největší fanoušovské zóně na Rally Zlí a ještě tam máme oba rodiny. Nevíme, co se stalo, v autě nebyla cítit žádná rána, nebylo cítit, že by bylo něco špatně, nepřišlo nám, že bychom něco trefili. Pořadatel, který tam teda přímo stál, tak tvrdil, že jsme tam trefili nějaký prostě pařez, ale vůbec, my o tom prostě vůbec nevíme. Hned jsme prostě začali řešit, co dál, co jakoby bude a nebude. A padla volba, že prostě co nejrychlejší auto dostaneme k Láďovi do dílny, vyměníme prostě tlumič, zjistíme, jestli tam je ještě nějaké další poškození a zkusíme jet z druhý ty Slušovice, protože ty Kateřinice a Troják bylo nereálný stihnout, takže bychom zkusili znova jet ty Slušovice a ty druhý Kateřinice. Takže tady jsme museli počkat na místě, než projedou poslední legendy a mezi legendama a elektroautama byl 20 minut čas, tak nám dovolili vlastně přejet ven z té arény a nepokračovat doprava jako po RZ-tě, ale vyjezd doleva směrem prostě Slušovice, kde teda manželka Ládi Eva došla pro auto, Láďu vyzvedla, dojeli domů pro auto s vlekem a přijeli zpátky pro Audinu. Já jsem tam u Audiny čekal. Tady na těch fotkách můžete vidět, že to bylo taky frustrující a byl to takový hodně smutný jakoby moment i pro mě, i samozřejmě prostě pro Láďu a pro naše nejbližší, kteří tam byli. Nicméně fanoušci i tak se s náma chtěli fotit, tak jsme jim to prostě nechtěli kazit a prostě bez problémů jsme se s něma prostě vyfotili. I tam na místě, když potom prostě stojím na obyčejné silnici prostě ve Slušovicích vedle Audiny, tak prostě lidi chodili, brali si podpisovky, fotili si Audinu, chtěli se fotit se mnou. Takže prostě ta atmosféra na té Barum Rally je opravdu na každém centimetru toho okolí. Je tam prostě atmosféra, která prostě se nedá opakovat a nebo nedá, asi člověk nezažije jakoby nikde jinde. Láďa teda nakonec tlumič opravil. Z druhé Slušovice jsme, řeknu, o 4 hodiny prostě nestihli. A druhý Kateřinice vlastně byl zrušený po bouračce Armstronga. Takže vlastně jsme dojeli akorát na cílovou rampu, kdy vlastně legendám se neměří čas. Kdekoliv ve statistikách máte zapsaný start pouze v rámci rally legend. Neměří se čas, nesmíte nabourat. Musíte jet ve svého uvážení, ale tak, abyste prostě nenabourali. A vlastně v momentě, kdy vy odstartujete do městský RZ-ty, tak jste součástí toho závodu. Takže vy na městský RZ-ty, když odkroužíte jedno kolo místo třech a zajedete do cíle, tak už vlastně jste se jakoby toho závodu účastnil a máte nárok si prostě přijet na rampu jakoby pro účastnickou medaili. Pravidla jsou takový, že vám neurčují, kolik RZ musíte odjet. Tím, že prostě bohužel to pro nás dopadlo tak, jak to dopadlo, tak Láďa Vyoral s Evou Vyoralovou a s manželkou Soňou vymysleli pro mě překvapení, kdy vlastně účastnickou medaili na cílový rampě mi předávala dcera Nelinka. Takže ono možná v tu chvíli člověk tak třeba nevypadal, nebo podle výrazu to tak třeba nemuselo tak vyznít. Ale byl to pro mě jako hodně silný prostě moment a tady za to překvapení jim děkuju.
a budu si ho pamatovat hodně dlouho. V každém případě děkuju i Evě, i Láďovi prostě Vyhoralovým za takovouhle možnost prostě účastnit se Barum Rally. Myslím si, že to bylo jedinkrát prostě v životě, že to bylo poprvé a naposled. A aby to dopadlo tak, jak to dopadlo, tak já jsem se strašně moc užil. Tak ahoj, příště u dalších rozhovorů. Nádherné auto, protokávé číslo 45, L45, takže ty jsou tady další účastníci Star Valley Legend. Ladislav Vyhoral, Petr Kopsa, Audi Quattro A2. Tati. Thank you.